Vaření v obýváku. Dnes je jako další milion, trilion, anebo dále více čísel. Kdo to psal, jo? Hanka. Máš papa? Jo, dobře. Fajn. Je. You were one, jo. Už jsme zvyklí z předchozí díl. Ty seš náruč! Protože jsou to děti. Co? Tady máš paličku. Sůl. Budeme potřebovat sůl, grilovací zeleninu a hodně ořechů. Mám naši do těch ořechů. Ano. Já jsem čekal, že máš trošku decentně. Teď už tam se